nachystáme 30 krabic do tohoto prostoru. Následně vezmeme kostku, kterou ještě budeme společně testovat, a rozhodovat o tom, co v které krabici bude rozhodovat náhoda. Kde paní bude házet kostkou, když přesně vyhodíte lichou, dáme tam vodu. Když sudou, nedáme tam nic. Myslíte, že redaktor je správná kvalifikace pro skládání krabic z IKEA? Mami, při dotyku vy poznáte, kdybyste udělal letní dotyk, že... No, že tam je, ale není. Takže se nesmíte dotýkat těch krabic. Já se krabic ani nedotýkám. Když se náhodou dotknete, nic se neděje. Tak se vymení krabica. Tak se vyndá ven a bude se počítat ne z 30, ale z 29. Jo. Tak spolu podepíšeme protokol, ve kterém řeknete, že to je tak, jak jsme se domluvili. Ano. Tak jak je to ve smlouvě. Odejdeme pryč. Vy budete sedět nahoře, Jakube? Nahoře. Tak, my zahvízdáme. No. Zahvízdáme ne, Jakube. Jakub zahvízdá zpátky, že nás slyšel. My se schováme na toaletu. My se nesmíme potkat. Vy přijete domů. Jakub bude mít v ruce, nebo kolek, to už je jedno, označení voda a prázdná krabice. Mm-hmm. On v tom případě přijde a vlastně, když vy řeknete, je tam voda, tak on vlastně jenom vezme tady tu nálepku, tady ten papír, tady to udělá, to jakože pomaže a přilepí, aby se nám ty věci nestrácely. A tím zůstane krabice označená. Potom zavoláte nás, protože v okamžiku, kdy skončí experiment, podepíšete protokol, že to všechno proběhlo, vy si musíte být jistý, že to proběhlo v pořádku. Jasné, jasné. My přijdeme dovnitř a otevřeme a budeme počítat. Tohle je správná odpověď v tuhle chvíli. Když uhodnete 25krát nebo 5krát, tak to znamená, že jste porazil pravděpodobnost 1 ku 1000. To znamená, že kdyby sem přišlo 1000 lidí a podstoupil naraz ten experiment, jeden z těch lidí by uspěl. Podle vás neuhodne víc než 19. No tak statisticky by to tak mělo být, jo. 20 už by bylo jako trošku vyšinutí. Těch jako 22, 23 už si moc nemůžu představit. Sudá. Lichá. Vše. Do občanského zákoníku ta smlouva je platná. Podepisovali jsme to před svědky a na kameru, takže... Takže vstupní poplatek předám. Zatím uschovávám ke mně a doufám, že se vám zpátky vrátí. Jednu mi zapálte na tom stole, ale dajte nějaký papír na to, jo? Aby nám to nezatěklo. To radšej ďalej. Ne, že by som bol poverčivý, ale...
trošku, kdyby u sebe měl kouzelnický přístroj, iluzionistický zařízení, to je jako... Bez nějakých problémů. Děláme to všem, jo, nebojte se, že... Vole. Takže, tady má být voda, a je tam voda, takže shoda. Tady nemá být nic, a není tam nic, takže máme shodu. Tady má být prázdná krabice, a je to prázdná krabice, takže máme shodu. Tady nemá být nic, a není tam nic, takže máme čtvrtou shodu. Tady má být voda, a je tam voda, takže máme shodu. Tady má být voda, a není tam, takže máme neshodu. Tady máme mít vodu, a není tam voda. Jo? Takže má být voda, a není voda, takže neshoda. Má být prázdná krabice a je prázdná krabice. To znamená schoda. Takže je to 18-12. Tak jak jsme se domluvali dopředu, tak jak to děláme s každým uchazečem. Máte možnost absolvovat ten samý experiment ještě jednou, budete-li chtít. A nebo můžeme si ještě sednout a protože ty vaše schopnosti jsou různý, můžete absolvovat jiný experiment. A na tom všem se můžeme jako domluvit. Jo, to znamená, že... Budeme absolvovat, až se zamrněme, ale to, o čem jsme se hodně rozprávali. Jo. O trabě se to hodně rozprávali. A tam není pochyb, že? Jo, tak. Takže příště budou implantáty. Implantáty. A tam už je akože pochyb, že by som sa pomýlil. Jedna kusto. Hovorím otvorene. Ja? Tak jo.